Tak já vám přeji šťastné a veselé Vánoce a v roce 2020 hlavně hodně zdraví a to je nejdůležitější a s tím ostatním se už popereme. Zdravím všechny věrný bohemáky, chtěl bych vám za sebe i za celou Bohemku popřát hezký svátky, Vánoce a hezký nový rok. A dostanete hodně dárků. Zdravím vás, klokani a klokanky. Chtěl bych vám popřát hlavně pohodové Vánoce s vašimi nejbližšími. Krásné svátky, veselé Vánoce a hlavně všechno nejlepší do nového roku. Haleluja, haleluja. Ahoj klokani, chtěl bych vám popřát krásné svátky a hlavně šťastné a spokojené Vánoce pro vás i vaše nejbližší. Čau tě všetci bohemáci a klokani. Tak touto cestou by som vám chceli popriať šťastné a veselé, plné pohody, zdravia, lásky, vzájomného pochopenia a takisto šťastný nový rok. Veríme, že sa nám všetkým spoločne bude dariť a Bohemka pôjde len hore a hore. Šťastný nový rok. Čau.